Tak pojďte kluci, budu vás točit. Neze mě zmizíte. Michal už jel. Michal už jel. Tak jedem a pomalu, pomalu. Pomalu, pomalu. Ta je zavřena, tam foukají. Tam jde, jo. Ne, ale tam jsou hrozný moldy a hrozně to je černá. Oni to asi chystají na sobotu, na víkend. Mají už pěkně na váto. Pepi, ten vítr fouká, jak, teda píská, jak tobě zuby.
Já jsem právě chtěl říct, že ještě dám dva jegry a budu mít na váto taky. jenom jak se dostaneme někam a někdo spatuje. No. No, to jsou na to. Jenom jak se dostaneme někam, kde nejsou stromy, tak hned ten vítr sem. No, mluvte. Buďte slušní. Buďte slušní, ale jo. A co máme do prdele teda mluvit? Aby to bylo na té kamerce. Pomalučky. Len aby si neolutoval, protože já vím, kde ty býváš. Jo, jo. Dvakrát ho vemeš na Janošikové děry a už je z něho Janošik. Už je z něho Slovák. Pak si nahrál nějakou tu, ale to byla... Mám věc, že to už jste taky slyšeli. Ako se vyjebal na té motorke. No. To jste slyšel, Radku? Ne. A borec požaral a jako vyboral se na motorce a teď volal. Volal někde, aby ho chtěli zachránit, jo? No. A on říká, no a kde jste jako? Čo, já vím, taká vyjebaná križovatka tu na taká můlda. vůbec se nemohl říct, kde je. Tu celou noc zavíjám a ten jako ani nepřišel vysvobodit, no, ale Jura to umí v té slovenštině, to je něco perfektního. Tady budou stromy. Kde budou stromy? Jsou nasazené jako malé? No, to bude velká paráda. Jak to píská? Jak to píská? Ano. Nebudeme zvedat lyže. Dej pokoj. A zkusíme zvednout teda tento... Dívej, teple, děcka, tam jsou teple prameny. No, ale kdybychom tohle zvedli. To by byl fučák. Že? Teple prameny takhle bublají. No asi ne, Jiri, to bude jenom, že probublává ta voda. My jsme byli jednou u moře a na vulkánu a tam bublali takhle teple prameny. Určitě aj tady. A určitě se tady i koupe v létě. Určitě. A i v zimě. To určitě. Máte už svíčky u nosu? Ne, mě to odsává ten šátek. Já ho budu mít akorát pěkně naškrobené. Jo. Protože když si takhle líznu, tak už je to slaný. Jo? No, není to krásně za tím sklem? No, odsak to vypadá, že svítí, že pere slunko, no. No. Já ho natočím, jo? Jo, jo. Já ho natočím. Ty oranžový, ty naše, tak je to úplně stejný, jak kdyby jsi neměl, skoro. Hmm? Protože to je taky oranžový, to skoro. No, proto děda nevidí, my vidíme takhle. No. A děda tam má, to má výsklad proti slunku, tak vidí prd. Jo, takový velký provaz. A v celku majo. To by se žádné napojování. No jediná výhoda je toho, že tady nevylezou, víš, proto. Kdyby to leželo na zemi, už to táhnou z kopca. A kdyby vylezli, tak tady bychom je mohli klidně umlátit a nechat tě tady v lese zamrznout. Jo, to jsem... A udělat z něho CD. Na cigány škoda plynu, na cigány kyselinu. Kyselina drahá je, utopíme ve vaně. Vody, kde je vážně škoda, zakopuje do hřbitova. Do hřbitova nebo v lese cigán nikdy nevyleze. A pak už nevím, jak je to dál, to skládali kluci. Jo. Já jsem byl na hodách.
Jo. My jsme schválili asi, jo. Písničku, že jsme na chatě střešík a jo, labory děláme a já nevím, co děláme. Jsme kohořili. Teda to schodně teda. Tak, můžeme jít nahoru, je to? Za mnou, juuu!
si zdravil? Svého syna v dáli. Ukaž, jestli chceš. Je to puštěný. Jenom postavený. Oh,